pro koho chcete pracovat, myšleno jako klienti. Je to vlastně o tom, jaký máte hodnoty vlastně jako v té své práci. Jaký chcete dělat typ práce? Chcete dělat právě v té agentuře, ve studiu, nebo spíš pro agentury, pro studio, pro firmy, jak velký firmy, malý firmy, střední korpy, nebo jako startupy, protože to je zase jako trochu jiný prostředí. A za jaký rozpočty vlastně? Jo, protože určitý klienti jsou vám schopni nabídnout určit, určitý uh, obnos peněz za, jako za to, co děláte. Že jo? A po, hlavně uh, taky pod jakým stresem, protože to se vlastně k tomu všemu jako váže. jako Co to je za klienta, co to je za projekt, prostě jaký je na něj čas, jaký je na něj rozpočet a vlastně to potom jako vyvíjí po případě nějaký uh, tlak nebo stres. Uh, a jako známe, asi vy to budete dobře vědět, třeba teďka kauzal s Blizzardem, že jo, prostě jako to, to nedobrý jako zacházení a ty, a ty brutální přesčasy a tyhle ty věci. No, ty jsi vlastně mluvil o těch předčasech teďka někde. Teďka zrovna, a já teď nechci kecat, ale viděl jsem to WWFX, tuším k skupině na Facebooku, že tuším londýnský nebo britský některý studio řekl, že bude proplácet přes časy, když tak můžete do, do uh, hodit, kdo to byl, já jsem teď zapomněl. A byl z toho jako, že ty jo, to jsou věci. No, to prostě zkušenosti, no, jestli to chci nebo nechci dělat. Já jsem měl vlastně ještě na mysli to, ten, ty zaplacené předčasy. Tak před to jsem to mluvil, jo. že právě jo. budou platit pro jo. přes časy těm lidem, kteří jsou na tom projektu, protože že jo, když se jede podobná věc, tak se klidně ne 24-7, třeba měsíc, dva, tři, dokud prostě není odevzdaná ta práce v takové podobě, jaký má být a k těm koncům už to pak bývá always já jsem si tohle formoval vlastně jako dlouho, jako celý roky, kdy jsem si jako nakonec právě podle toho nějak jako sformuloval. Samozřejmě pořád se to vyvíjí, že jo? Jakoby tak ta doba je dynamická, projekty, které můžete dělat a technologie se vyvíjí, můžou vás zajímat jako jiný věci, ale dlouho jsem si formuloval vlastně s kým chci jako dělat, pro koho teda. A, a podle podle toho jsem si jako nastavil nějaký směřování a ono se to jako trošku proměňuje, ale, ale prostě minimálně máte kompas, jako víte kam jít. Jo? I když si to vydefinujete, i když to to napíšete, ono se to může zdát jako banální, ale když si to jako napíšete, tak vlastně pořád máte v hlavě ten kompas, za který mít a to je to, co vás uh, přivádí blíž k tomu, jako, co, co, vás jako, zajímá, co vám přijde komfortní, v čem se cítíte dobře. Ale je samozřejmě dobrý si to jednou za čas jako, m, projít, jestli to Jestli to Zhodnout. pořád dává smysl. Jo, jo, prostě upravit ten kurz, jestli ten tenhle ten cíl se nezměnil, jestli prostě jsem se nerozhodl, že v tomhle oboru to není úplně ono, tak půjdu do nějakého jiného níž trošičku víc, kde by to bylo pro mě zajímavější. Tomáš, máš ještě něco tady k tomu tématu pro koho teda? Uh... Je důležitý myslet na to, pro koho, protože to fakticky ovlivňuje ty rozpočty. Často člověk, když se dostává do situace, že mu dochází prachy, je potřebuje na nájem, tak tyhle rozhodnutí dělá pod tlakem a já vždycky, když jsem takový rozhodnutí udělal, řekl si, OK, tak já tohle vezmu, si to normálně nedělám a je to za vlastně málo peněz a hodně práce, a tak to si na to vždycky nadával, takže hmm, častokrát jsem potom si trhal vlasy a říkal se si, jo, jo, kdybych se na to vykašlal, tak jsem mohl mít aspoň trošičku klid. Co to s tím umět říkat ne? Asi bych řekl, že to dost souvisí s tím umět říkat ne a prostě nevidět to, to, to akutní. Důležitý je snažit se mít ten přehled nad tím, kam potřebuji jít a nemůžu se prostě zapitlíkovat s miniaturním klientem, který bude chtít udělat kopii Facebooku. Po mně. Jo, někdy je to samozřejmě uh, otázka peněz, uh, jako co zrovna jako teďka potřebujete vzít. Uh, někdy vám, ale jako to, že, že něco není úplně výhodné, vám může vzít příležitost něčeho, co přijde za chvíli, a vy nebudete moc, protože uděláte jako mnohem horší projekt. Ale vlastně zavřeli jste tím příležitost, protože jste tam jako ukotvený, uh, uzamčený, tak jste zavřeli příležitost něčemu, co opravdu jako um, se váma rezonuje, jo? jako něco jiného, jako co může přijít, no jako je to těžký. <laughs> je to těžký, ale někdy prostě mít ty hodnoty, právě to, co jsem říkal, jako s kým chcete pracovat, vydefinovaný, může být váš kompas samozřejmě ve chvíli, kdy máte jako nějaký finanční rezervy, můžete si to dovolit, říkat to ne, a ve chvíli, v té chvíli si můžete věnovat, když prostě nemáte do čeho píchnout, pokud se vám to stane, tak se můžete věnovat prostě nějakému svým sebevzdělávání, práci na vlastním projektu a jako jiných věcech, který vyplní ten čas, než přijde jako něco, co vás zase opravdu bude bavit a co bude dávat smysl finančně a vůbec jako v tom, co děláte. No. Ale někdy prostě nezbyde, než vzít zakázku, kterou bych úplně nebral. A tak je důležité si potom stanovit jasný mantinely, za kterých se na té zakázce pracuje. Třeba to vím, že nej, nej bývá problém stanovení více prací a podobně, aby ten člověk, který není zvyklý pracovat s něčím takovým, věděl, kdy už jako fakt OK, tohle jsem udělal za tyhle peníze, hmm. ale dál už to nejde. Tak, jakou otázku byste si k tomu asi měli zodpovědět. V jaký jsem kariérní fázi? Protože to rozhoduje o tom, co si vůbec můžete dovolit. Jo, jakoby, co můž, můžete očekávat od své kariéry, co můžete očekávat finančně, co můžete očekávat od svých klientů nebo zaměstnavatele a tak dále. Jaký mám hodnoty? Teď myslím ty etický, ale zároveň ty rodinný. Protože to je prostě, jak jsem říkal, to prostě vš, jako, pro nás je to provázaný, že jo? Jako ta práce s, tou, s tím osobním životem, je to, je to prostě tak, tak, tak to je. Ta kreativní práce, a nejenom ta kreativní práce, většina různých prací bývá propojená s tím životem, protože prostě kdy, i když ti padne, tak většina lidí ne, nevypne hnedka nepřestane přemýšlet nad tím, co druhý den má dodělat. Že jo? No a s tím, jaký, jaký máte hodnoty, souvisí to, jestli ta práce ty hodnoty vůbec naplňuje jestli vlastně vůbec jako děláte to co, to co, chcete, nebo s tím jste jako morálně v pořádku, protože to je zase právě tento pnutí, který tam pořád může vzadu bejt, i když víte, že teď to potřebujete dělat, ale jestli vlastně nemáte přemýšlet jinak, protože až teprve, až si dovolíte přemýšlet jinak jiným směrem, tak pak teprve uvidíte ty příležitosti, že to třeba jinak jde. Jo, takže zase nebejt jako zavřen do toho. No. A pokud teda to tak není, že to jako neplní to vaše práce, tak zase opět, co se musí stát, co se musí změnit, co já musím změnit, abych se k tomu přiblížil aspoň. Jo, nemusí to být, že jako splníte všechny ty hodnoty, které máte v té práci, ale jako my se snažíme vždycky jenom blížit k tomu ideálu, že? o tom to je. Jako. A upravovat ten kurz stejně jako řeka postupně vymílá ten břeh. Já jsem zde dal takovou poznámku, že ono je někdy jako super mít skvělý jako, hmm být skvěle zaplacený, mít v práci ten Xbox, jo, ten kulečník, jo, prostě plnou ledničku koli, a, ale už jste asi slyšeli, že ty experti vlastně v poslední době vlastně nejdou za tím, ale jako takovým pozlátkem, těma benefitama. Jo, on je to fajn, zvlášť, když jste jako mladý, jak je to super. Ale vlastně, jako když už to děláte dlouho, tak vás motivuje a fakt vás jako tankuje spíš až ten smysl v té práci a jestli to vůbec pro vás je jako dlouhodobě zábavný. Jo? Jako to, že vám to vydělává prachy, jako to, to, musí. To je jako první věc. Musí to jako vydělávat prachy. Ale vlastně potom, když je to nuda nebo tomu nevěříte, jo? Prostě nebo vás to jako jako vlastně i otravuje třeba i nějaký toxický prostředí jako v té práci, tak potom vlastně jdete úplně za jinýma věcma. No, smysl, zábava, uh, Kreativní věci, originální věci a tak dále. Množství self-managementu, který je mi propůjčený. Jestli šéf prostě řekne: Hele, tady je nějaká vize, potřebujeme se k tomu dopracovat, dělejte to nejlepší, co umíte, abychom se k tomu dopracovali. A nebo jestli mi někdo bude každý den e-mailem se ptát na časový rozpočet, kolik tohle, tohle, tohle. Já budu každý den ráno odpovídat hlavně na míly, co mám udělat, co jsem udělal, neudělal a někam to hlásit.